Nejtěžší taneční krok je ten první. My jsme toto motto zvolili kvůli tomu, že většina lidí si představuje, že tancovat je něco opravdu náročného a těžkého, ale většinou se setkáváme s tím, že to nejtěžší opravdu je se odhodlat a přijít na tu první taneční lekci a potom už to jde většinou zlehka a s radostí. Tak určitě záleží na tom, jaké máte přání, jestli se chcete naučit všechny tance nebo více tanců podrobněji, takže je to úplně zcela na vás. Ty naše taneční lekce pro vás ušijeme přímo na míru. Naší výhodou je, že máme dlouholeté zkušenosti s výukou individuálních lekcí a také to, že se dokážeme flexibilně přizpůsobit požadavkům našich klientů. Takže my se budeme hodně snažit přizpůsobit času toho klienta. Pak také individuální přístup, to znamená, nejedeme podle určitého tempa, které je vhodné pro všechny páry, ale soustředujeme se přímo na toho jednoho studenta, klienta.